Na Štefánikově ulici v centru Zlína byl začátkem února otevřen dobročinný obchůdek. Provozuje jej diakonie Vsetín a celý tento projekt by měl pomáhat financovat sociální služby, jako je domácí hospic nebo domov pro seniory s demencí. Dobročinný obchůdek diakonie je založený na jednoduchém principu. Lidé to, co nepotřebují nebo jim to přebývá, nosí zadarmo. My to prodáváme za velmi příznivé ceny a ten výnos, ten zisk z toho slouží na podporu našich sociálních služeb, kterých máme celkem 8. Podobných projektů je v České republice mnoho, tento se ale přece jen něčím liší. Zkoušíme jít spíše do těch hlavních tepen a zkoušíme, aby ten obchůdek nebyl úplně takový čtvrtá cenová skupina, ale byl přece jenom spíš se blížil k těm butikům a lidem se příjemně vybíralo. Podobný obchůdek funguje ve Vsetíně. Ten ročně přináší zisk asi 150 tisíc korun. Je to zdánlivě málo, protože náš rozpočet je 36 milionů. Ale je to velmi důležitý, protože je to jednak něco, na čem se podílíme sami, to znamená nejenom natahujeme ruku, ale snažíme se také sami něco získat vlastní činností, to si myslím, že je taky docela důležité. A na druhou stranu těch příjmů, které můžeme využít na věci, které nejsou přísně dotačně omezeny, těch máme velmi málo, takže ty peníze jsou pro nás dvojnásob cenné. V nabídce zde najdete za neuvěřitelně nízké ceny například značkové rifle, svetry, ale třeba i literární klasiku. A o zboží je docela slušný zájem. Za necelou hodinu po otevření již činila tržba více než 1000 korun. Šla jsem náhodou okolo a vidím, že se tady něco děje, tak jsem a hned oči mě šly na tu taštičku, vzal a říkám si 100 korun, tož to je úplně nádher. takže mám pěkný nákup a jsem spokojená velice. Je to velká tržní kupní síla, takže musíme věřit, že to bude se dařit jak na Vsetíně. Dobročinný obchůdek v centru Zlína má otevřeno ve všední dny od 9 do 17 hodin a v sobotu od 9 do 11.